Dámy a pánové, vážení rodiče, milí žáci. Základní umělecká škola Mohelnice slaví v letošním roce 70. výročí vzniku hudebního školství Mohelnici, které si zajisté zasluhuje velký obdiv už vzhledem k bohaté historii a úspěchům. Bohužel se nacházíme v situaci, kdy není možné toto výročí slavit živými koncerty a setkáním. Proto jsme se rozhodli připravit videoprojekci, která vznikla v rámci distanční výuky našich žáků, která vám tímto způsobem ukáže naši školu a naši činnost v této nelehké době. Toto video bude možné zhlédnout na našem Facebooku ZUŠ Mohelnice. Minulých dnech jste již mohli vidět práce žáků z distanční výuky výtvarného oboru a nahrávky žáků ze třídy paní učitelky Olgy Palové a další budou následovat. Vážení rodiče, distanční výuka postavila před naše pedagogy úkol hledat nové cesty, nové metody, nové přístupy k výuce. Je nám jasné, že vaše děti si musely zvykat na nový způsob výuky z domova na základní škole a že mnohdy již nezbyl čas ani síla na naši distanční výuku. A právě proto děkujeme, že jste vydrželi. Na závěr mi dovolte, abych vám touto cestou poděkovala za to, že v tak nelehké době stále podporujete vaše děti na cestě k umění, kterou se my pedagogové základní umělecké školy snažíme vaše děti vést. Vážíme si toho.